Mé jméno je Miroslav Chochlatý, učím 19 let na katedře českého jazyka a literatury pedagogické fakulty. Můj přístup ke studentům zůstává stejný. Především je to pro mě partner a tam někde uvnitř přítel. Nejlepší motivace je především vlastním příkladem. Když studenti vidí, že vy pro daný obor, danou problematiku hoříte, že vás zajímá, že to je pro vás vlastně něco dobrodružného, přitažlivého, tak samozřejmě i studenti si pak přijdou z toho povinného semináře na volitelnou přednášku poslechnout to víc, to, co je jakási nadstavba. Studenti mě nepřestanou nikdy překvapovat, protože v jejich nečekaných postojích, nečekaných interpretacích je vždycky něco fascinujícího, něco zajímavého. Studenti musí vidět, že jste odborník, který své disciplíně věří, ale aby byli schopni od vás něco přijmout, tak to vždycky přijmou pouze od člověka, kterému věří. Já bych proto se vždycky přimlouval, aby tady tento dualismus odborný a zároveň etický šel ruku v ruce, protože sebelepší odborník, který by se zavřel do skuliny své vědy a k studentům se choval povýšeně, arrogantně, odtažitě, prostě nemá šanci předat ani zlomek toho, co ví, a bylo by to špatně. Inspirujte.